Makak červenolící, někdy také nazývaný japonský, je středně velký primát dosahující hmotnosti 9 až 11 kg a délky těla okolo 75 cm. Obývá zalesněné lokality, žije ve skupinách tzv. Tlupách o 20 až 100 členech, skládající se ze samic, mláďat a několik samců. Samice mají pevně stanovenou hierarchii. Samci spolu musí o vedení ve skupině soupeřit. V japonské mytologii se řadí k posvátným zvířatům. Zde můžeme vidět vzájemné kočkování opic neboli hravé chování. Je typický pro mláďata, bývá přípravou k cílevědomé aktivitě v dospělosti. Obývá téměř celé Japonsko s výjimkou ostrova Hokkaido. Jde tedy o nejseverněji žijící opici. S postupem času se přizpůsobili tamním podmínkám vyvinutím hustší srsti. V zimě žije i na sněhu a v některých oblastech se chodí ohřívat do horkých pramenů. Protože jim šplhání nedělá problém, jsou schopni si obstarat potravu jako plody, listy, květy, ptačí vejce a drobné bezobratlé živočichy ve vysokých stromech a keřích. V zimě si potravu dokáží vyhrabat z více než metr hlubokého sněhu, nebo jim postačí i kůra stromů. Kvůli ztrátě přirozených stanovišť je nucený si hledat obživu i na farmách, kde způsobuje značné škody a dochází zde i ke konfliktům s člověkem. A proč se říká, že se opice opičí? No to je přece jasné. Mládě lidské opičí napodobuje to, co vidí u svých matek. U těch opičích to bývá většinou útěk před nebezpečím, ochutnávání výhonků a péče o srst. A u těch lidských například pacičky, udělej pápá, řekni máma, ukaž jak jsi veliký. Prostě pornost až tak nečistě náhodná. Projevy infant handlingu věci rozdělily na pozitivní, neutrální a negativní. Mezi pozitivní projevy zahrnuly ventrální kontakt, nošení a kolébání. K neutrálním projevům řadili dotyk a osahávání a k negativním pak vláčení, tahání mláděte a agresi. Mezi sebou se dorozumívají rozličnou škálou zvuků a volání. Ale oni dělají zvuky. Nemají Sociální chování opic se vyznačuje se skupováním do tlup, což je uzavřená societa s vyvinutou hierarchií. Obecně známou činností u makaků je přivírání srsti. Tuto činnost odborně nazýváme komfortní chování. Čištění srsti je jedním z klíčových faktorů ve společenském životě makaků. Makakové se tímto způsobem nejen zbavují parazitů a snižují míru stresu, ale také potvrzují své postavení v rámci tlupy. Olomoucká zoo chová makaky od roku 2006. Celkem se v ní narodilo 72 mláďat. Za léta strávená v výběhu makaci zdatně školí nejen personál zoo, ale i návštěvníky. Z první skupiny se stala doslova mafie, která v výběhu postupovala zcela systematicky a návštěvníky zbloudilé z trasy obírala o fotoaparáty, nápoje a téměř cokoliv, co bylo k dispozici. Současně se jedná i o chronické útěkáře, kteří mají díky své inteligenci stále v záloze nějakou záludnost. Dominanční hierarchie samců je postavena na interakcích typu přístup, odehnání a na agresivních střetech. Samice většinou se trvávají po celou dobu svého života v rodné skupině, zatímco samci, jakmile pohlavně dospějí, migrují do jiné skupiny. K zajímavostem patří geniální samice, která v roce 1953 naplnila význam slova opičice. Vědci zaregistrovali, že daná opice zjistila, že lze sladké brambory nečistit od písku tlapkami, ale omývat ve vodě.
Po čase ji celá tlupa začala následovat. Poté, co své kmenovce naučila omývat jídlo, tuto dovednost ještě zdokonalili. Přišli na to, že mytí v mořské vodě dodá bramborům lepší chuť.